Ty to dokážeš. Ty na to máš. Ty to dokážeš. Máš na to. Dnešek je tvůj den. Ty to dokážeš. Udělej to. Dělej sebe. Dělej jeho. Dělej jí se souhlasem. Dnešek bude dobrý den. Všechno bude v pohodě. Ty na to máš. Já v tebe věřím. Ta věc, na kterou právě myslíš, že děláš, ale neděláš, by mohla být vážně dobrá pro tvůj život. Tak to udělej. Prostě to udělej. Proč ne zrovna teď? Prostě řekni ano. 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 Kurva ano. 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 Tak už se konečně rozhodni. Dnešek bude dobrý den. Já nevím. Někdy se prostě potřebuješ nechat vyburcovat a nakopnout. Pokud o tom sníš, tak to dokážeš i udělat. Teda, pokud zrovna nesníte o vraždě, to nedělejte.